to všechno stihneme. Otevřeme 3. září v Karlíně, tak kdo by měl zájem si v našem fitku umístit banner, tak se přes Ronýho nebo nějak se mi dejte vědět, budeme jedině rádi. A všechny tímto zvu na slavnostní otevření. Zatím nemáme ještě webové stránky, měly by snad vyskočit tenhle týden, ale už máme Facebook, takže dejte si Pevan Life Gym na Facebooku a vyskočí vám naše facebookové stránky. Děkuji. Ještě před otevřením Pevan Life Gymu Prague jsme pro vás připravili velmi atraktivní nabídku pro prvních 20 majitelů, kteří si u nás zakoupí už teďka permanentku, tak jsou tam velmi hodnotné ceny. Třeba při zakoupení roční permanentky od nás dostanete dárek za 1800 Kč doplňcích výživy od firmy Promin, pak ode mě vlastnoručně podepsaný plakát a ještě zatím je ještě ve výrobě shaker Pevan. Takže neváhejte a kupujte permanentky. Budeme jedině rádi a rádi vás uvítáme v našem novém fitku. Budeš do fitka taky chodit cvičit? Budu tam teďka, dá se říct, ze začátku budu hodně cvičit tady v pražském fitku. Plánuju tam i mít vlastní osobní tréninky minimálně 3x v tomto týdnu, třeba 3x v týdnu se tam objevím. To prostě plánuju pondělí, pátky tam budu na 100% a budu se snažit i středy. Takže si lidi budou moct zaplatit osobní trénink s Petrem Banišem? Samozřejmě budu jedině rád, když si se mnou zaplatí tréninky a vymyslíme i pro ně zatím z začátku atraktivní cenu. Všechno je na našich facebookových stránkách. Bude všechny informace předem.